Tak, máme tady podkladovou mapu, která má souřadnice, má referenci k zemskému povrchu. Ještě tady můžu doplnit, že jednotky, o kterých jsem mluvil, jsou v metrech, tudíž to odpovídá systému JTSK. Já si teď do mapy přidám tu mapovou vrstvu, která není referencovaná. To zná tu mapu 1, já si ji přidám a teď mě to hlásí, že je neznámá prostorová reference. To je naprosto v pořádku, protože víme, že ta mapa prostě prostorovou referenci nemá. Já jsem si ji přidal a ona se mi vůbec nezobrazila na tom místě, kde by se měla zobrazit. Přesně proto, že není referencovaná. Jak vidíte, nebo jak už jsem upozornil, souřadnice jsme někde prostě daleko od počátku souřadného systému JTSK, jsme na Berounsku, ale tato mapa, to znamená mapa 1, protože když se ještě jednou podíváme, tak nemá prostorová reference, je nedefinovaná, nemá prostorovou referenci. Taký GIS umístí v podstatě do počátku souřadného systému, na souřadnice 0,0 a ty se nacházejí někde daleko severně, někde u Talinu. Takže já tím procesem georeferencování a potom tou rektifikací, tou transformací do souřadnic toho rastru té mapy, to budu teď provádět tím docílem toho, že tu mapu uvidím na tomto místě, tedy na Berounsku. Jak už jsem řekl, budeme používat nástroj nebo nástroj pro georeferencování, toolbar georeferencing v nástrojových lištách. Jak už jsem říkal, přidáme si pravým tlačítkem myši kamkoliv do nástrojů, musíme mít zeškrtlej tento nástroj. Tak, první co udělám, v podstatě protože ta mapa neleží na tom místě, kde chceme, leží úplně někde mimo, leží v počátku souřadné soustavy, protože má souřadnice 0,0, ještě se tam můžeme ještě tak podívat, zoom tu layer, jo. Takže v podstatě ona leží, když se pojáme do pravého dolního rohu, tak opravdu leží na souřadnicích, které odpovídají 0,0 podle těch pixelů. Tak a já se dám zase zpátky na to předchozí zobrazení. Tak abych ji dostal sem na tyto souřadnice, na Berounsko, tak nebo dostal, zobrazil zatím pouze zobrazil, tak použiju funkci Fit to Display. Tato funkce mi tu mapu, jo, ještě předtím jsem si tady si musíme vybrat, jakou mapu chceme georeferencovat, tady je ta mapa 1, to je v pořádku, tady ani jinou volbu nemám. Takže tou funkcí Fit to Display, já jsem tu mapu si zobrazil na území Berounska, které jsem si předtím přiblížil v tom referencovaném podkladu, snažil jsem se to přiblížit tak, aby to zabíralo ten přibližně stejný rozsah jako na té mapě, kterou budu referencovat. Pomůže nám to právě při tom vkládání těch vlícovacích bodů. Takže já jsem měl v tom ten referencovaný podklad, jsem měl přiblížený už na tu oblast, ve které se ta mapa nachází a tím nástrojem Fit to Display jsem si ji pouze nechal zobrazit místo toho výchozího místa, kde by jinak byla, jsem si nechal zobrazit právě tady na Berounsku, v té zájmové oblasti. To proto, že v podstatě si mi budou jednodušeji hledat ty nebo stanovovat ty vlícovací body.